Dobrý den, vítám vás na kurzu Hospodářská politika. Mé jméno je Milan Žák, píše se to takhle, a předmětem našeho zájmu bude vlastně to, co ukazují ty dvě následné definice. Ta první, která říká, že hospodářská politika je vědeckou disciplinou, která je konstituována na pomezí ekonomické teorie a národohospodářské praxe. A ta druhá definice, která říká, že hospodářská politika je přístup státu vlády k ekonomice své země. O tyto definice nám v podstatě ukazují rozdílný pohled na tuto vědní disciplinu, kde v té první, tu první chápeme jako opravdu vědeckou disciplinu, která zahrnuje nejenom ekonomickou teorii, nejenom národohospodářskou praxi, ale součástí je také rovněž politologie, historie. A je předmětem, řekněme, sofistikovaných nebo vysoce odborných kurzů, používaných v tom anglosaském světě jako advanced economic, rozvinuté ekonomie, na pomezí, řekněme, nějaké doktorského nebo magisterského studia, kdežto v tom zjednodušeném, řekněme, evropském pohledu nebo pohledu německy mluvících zemí znamená hospodářská politika vlastně přístup vlády státu k ekonomice své země, což v tom anglosaském prostředí řeší se v kurzech makroekonomie. Proč máme hospodářskou politiku jako samostatný předmět? To si můžeme dokumentovat na tomto jednoduchém obrázku, který nám ukazuje vládní výdaje jako procento z hrubého domácího produktu v různých letech od roku 1870 až do roku 1996 na souboru 14 zemí nejvyspělejších, u kterých z té doby jsou v podstatě údaje, které zpracoval Mezinárodní měnový fond. Tady vidíte, že v roce 1870 ten podíl těch vládních výdajů činil 8,3% a dneska se blíží, dejme tomu, 50%, což samozřejmě je důvod, nebo je hlavní důvod toho, proč se vlastně tímto obrovským množstvím výdajů zabývá. Ta disciplína, kterou se tím zabývá, se nazývá hospodářská politika. Tady k tomu jednu poznámku. Když se podíváte na tu velikost těch výdajů, tak na Chicagské ekonomické škole vznikl takový koncept, kde se mluví o dni ekonomické svobody. To znamená, já vlastně ty daně, které odvedu, nebo ty poplatky, které odvedu státu, rozpočítám do celého roku a rozdělím si ten rok na dvě části. Tu část, kterou pracuju pro stát, a tu část, kterou pracuju pro sebe. A ten den daňové svobody u těch vyspělých zemí, včetně České republiky, se dneska pohybuje někdy v červnu. To znamená téměř půl roku, to je těch 47-48%. Pracujeme jakoby pro stát a teprve tu druhou půlku roku pracujeme jakoby pro sebe.